Dobrý den, přátelé, podporovatelé, voliči a občané. V pátek a v sobotu probíhají volby do krajů a do senátu. My jsme s Piráty dostali vaši důvěru a máme díky ní ve sněmovně 22 poslankyň a poslanců, kteří tvrdě pracují a já jsem na jejich práci hrdý. Podílíme se i na vedení třech největších měst České republice, Ostravy, Brna a Prahy. Máme místopředsedu Evropského parlamentu a krajské volby, ty jsou pro nás další meta. My chceme otevřít kraj občanům a přinést tam tu skutečnou změnu. Chceme rekonstruovat nemocnice, zajistit dostupnou zdravotní péči. I ty zubaře. Chceme, aby naše děti chodily do dobrých škol, aby ty silnice za něco stály. Chceme podporovat podnikatele i místní zemědělce. A hlavně pracovat transparentně, bez korupce a se zapojením lidí. Toto je velká šance pro vás i pro Piráty. Přijďte prosím proto v pátek a v sobotu ke krajským a senátním volbám a dejte Pirátům šanci změnit budoucnost.